Tak lidičky, já vás tady zdravím. Dnes to bylo trošičku více protáhnuté ten start než obvykle, když poslední dobu se mi nedaří nějak začínat v těch 10. Ale dnes to bylo opepřené tím, že YouTube neumožňoval, a to jsem zkoušel dva prohlížeče, nastavit stream na režim jako veřejné, nebo prostě zkrátka, aby to nebylo jako neveřejný stream, ale aby to bylo prostě jako veřejný stream. Ani jsem nemohl měnit název streamu. Musel jsem se tam proklikat úplně jaksi zadními vrátky. No úplně, jak říkám, zkoušel jsem dva prohlížeče, ani v jednom to prostě nefungovalo. To tlačítko, kterým se dostanete na změnu streamu a změnu názvu a z neveřejné na veřejné. No prostě asi čím víc miliard vydělává ta firma, tak tím některé ty služby více haprují. Každopádně spuštěno stream je tady. Pojedeme tier 9 v našem putování rutu typ 71 si dáme tier 9 typ 68. Samozřejmě je to všechno v základu, kromě tedy rádia. To si tak jako mohu pořídit. Jinak nic, vůbec nic. Co se týká děla, tak vypadá to, že bych neměl potřebovat pásy. Ale já budu tedy začínat s touhle 105 mm, která už je na typovi 57. Tedy 225 pene se základní municí, 252 na goldu a 360 alfa. DPMko u té osmičky je katastrofální. No, katastrofální. Není rozhodně dobré. A u tohle stroje se to dvakrát lišit úplně nebude, ale přece jenom o něco asi pak to rychlejší bude. No, motor, můžeme mrknout, devítkový, 900 koní, tady tenhle ten 1000 koní, no, takže něco to také dá. Je tady ještě vlastně další dělo, koukám, ještě tu devítkové, to je taková otázka, jestli si to vůbec otevírá, tedy já se to otevřu, abych měl ten stroj v elitním stavu, ale za kolik, za 42 000 expů dostat dělo, co má o něco lepší parametry, ale pořád to není topovka 268 na goldu. Ten 120 mm gun, tam se musíme dostat. Byť teda 400 alfa je trošku jako zklamání nad devítkou heavy v dnešní době. No. Už to základní dělo má chlazení, tak snad to bude něco snipit. Nebo něco to trefí. Jinak já vás všechny zdravím. Zdravím vás všechny jaksi odolné. A protože už je kolik je a vyčkali jste, dočkali jste se, takže toho si cením. Takže zdravím všechny. Šimon, Ruda, samozřejmě hezký sváteční večer. A samozřejmě hezký sváteční večer všem. Honza, Lukáš, také zdravíčko. Jaromír Ružička, zdravíčko. Snad se bude dařit. Paper Panák také zdravím, no, jak už jsem vysvětlil ty důvody, proč to dnes bylo daleko pomalejší než jindy. Petr Solář také, hezký večer, Gamer 18 také, Harry Potter, zdravíčko, Foxík také, hezký večer, Zdeněk, pěkný večer, i tobě, Jarda Ptáček, Martin Hororus, Zdeněk, samozřejmě zdravím, Marek a tak dále, Šimon, hezky si dnes střílel do Martyho, viděl jsem to živě. No, já dokud mi nenapsal, tak jsem nevěděl, že to je Marty, protože on měl vlastně ten press account, takže to by mělo mít automaticky by to mělo mít ten anonymizer, takže já jsem tam viděl nějaké jméno, třeba vím, nějaký Erik něco, takže až pak, když jsem si to rozklikl, tak a on mi psal, tak teprve pak jsem zjistil, že to je Marty. Tak, Jarda Ptáček samozřejmě takový už jsem zdravil, fajn, a ještě dnes se malým stream zazděl, naštěstí mě manželka upozornila, no tak vidíš, Jardo, tak to máš teda hodnou polovičku a věří ti mé díky a pozdravy. Dané také zdravíčko. Honzo, kdy jsem začal hrát vodko? No může se podívat na můj osobní záznam, to znamená, je to nějak 2013 začátek, nějak takhle, takže už to bude určitě přes 10 let. Larisa, zdravíčko, a Martin Fightball, no pěkné. Jako teď myslíš to s tím
To s tím Martym, nebo jak? Já to tady, než naběhnou další případné dotazy v chatu, tak já tady rychle vybavím ten tank. Ať to tady nějak neprotahujeme. Co bychom tam mohli dát? Mohli bychom tam dát nějaký ten šílený skin. Proč by ne? Tebo, zdravíčko. Co ta munice? Dáme to takhle, bude to stačit. No musí, nechci za to dávat víc než 100 000. Jirkalček, zdravíčko. Marty tě taky chválil, že točíš asi, myslíš, menší týry, nebo o menších týrech. No, když v podstatě já jsem začínal s tím, že jsem chtěl právě pokrýt i ty ostatní tanky, i ty nižší týry, které nikdo netočil. Všichni samozřejmě se zajímali o ty týry 8, 9, 10, případně ještě nějaká 6, 7 občas, ale zdaleka ne všechny. Takže i to byl jeden vlastně z důvodů, proč jsem začal točit vodko. Já si asi vybavím kompletně novou posádku, protože tady je to hodně. Mám tady 23, ale takhle ty rekruti. Takhle, těch mám 19, tak to si myslím, že můžu dovolit. A. Proč si to nevybavit rovnou? Rovnou těmi želvami, co? Tak, naverbovat. Ať to máme, ať nám to nějak frčí. Velitele, OK. Tak, jo, ono se to vlastně nevoní, oni to jsou velitele, jenom velitele. Také velitelka, jo, takhle. Takhle to potřebuji přepnout, tak už jsem to, už jsem na to přišel, výborně. Tak, výborně. Teď dáme další želvu. Počkat takhle. Máme to přepnuté, máme. Nechci to nějak dlouze řešit. Jak si to naklikáme. Já si nechávám ještě tu posádku z té osmičky. To si tam nechávám na té osmičce. S tou mám ještě nějaké plány, takže i proto tady takovéhle změny. Možná toho radistu. Ale jo, dáme si ho taky. Michelangelo. Výborně. Jo, Martine, samozřejmě může se to stát. Já jako dost často na to nepřijdu, právě protože hodně těch hráčů známých má ty anonymizery. Já ho nepoužívám, takže u mě každý zjistí, že jsem to já, ale samozřejmě hlavně mě každý znát vůbec nemusí. Jo, takže to zase já nejsem tak domýšlivý, abych si myslel, že každý hned vidí superkavaťáka a ví, jo, to je ten, co točí tamhle videa, co streamuje vodko, no tak zase tak jsem jako nespichnul, abych si myslel, že jsem pupek světa a každý mě musí znát. Tak, dáme průzkum, i když je to hevina. Jiří, jo, tak to dává smysl samozřejmě s tím, že by se na mě odkázal u těch nižších týrů. Jo, jako já si myslím, že to je to vlastně, proč jsem začal točit, takže je to asi jako správně, plní to svůj účel, prostě když si někdo vyšší týry, tak jasně má na výběr daleko více tvůrců a asi je to tak v pořádku a já jsem rád, že jsem pokryl i ty nižší týry, takže pro hlavně ty začínající je to zkrátka lepší. Tak, co tady dáme, to je jedno, třeba to ještě změním. Tak, víte, že to i mě chvilku trvá. Honzo, dobrou.
Vašek Tereska, zdravíčko. Jinak, jak jsem pochopil, ta akce s tím sejfem, tak to nějak teď jim úplně nefunguje. Nebo už to opravili, nevíte? Nekoukali jste se někdo? Ta pokladnice. Přišlo mi to, že se jim to asi nějak přehřálo. Že přišli s akcí a najednou všichni o to měli zájem. Tak to se jim úplně nevyvedlo. Tak, už to budeme mít. Posádka je základ, tak se říká. Jinak, co jste lidičky dneska dělali při takhle super počasí, které dnes venku bylo, tak doufám, že jste to strávili nějak a nějak smysluplně, ať už je to cokoliv, i kdyby to mělo být, že jste leželi na gauči a čučeli na televizi, nebo na Netflixi, nebo co já vím co. Tak, vybavení. Co chceme? Dáme tam takovou klasiku asi, nebudeme zatím nic vymýšlet. Takhle 9.45 doma nabíjení, to je zoufalé. To je zoufalé, 360 alfa, no. Hold, nedá se nic dělat. Já doufám, že tady jako je ten weak spot, ale že snad něco odrazím. No, minus 12 stupňů sklopení, to jsem teda zvědav nic. Zapínám zálohy. A frčíme. Snad matchmaking bude ke mně milostiv. Jenom taková informace, já jsem s tím nehrál logicky, teda tím pádem ani jednu bitvu, když jsem to teďka vybavoval. Opět času se tolik nenaskytlo. Dvě artiny, no, nevím, jestli to tak zkoušet, když já mám ten blbý spawn tady. No, úplně si nevěřím proti třeba Conquerorovi. Tak jedem. I bez toho topového motoru, i bez těch pásů se mi přijde, že to docela ještě jede. Se to neotáčí na heavinu nějak pomalu, což je fajn. Lhmotova nic nespotlo, zajímavé. Jako ten už je skoro dáme u nepřátel v troubě a pořád nic. Ty krása, on tam fakt ne, no to bude. To bude asi velké špatné, ten tam najede a konec. Nebo ho spotnou a konec. Ale odvaha se cení, jako. Tak už jo. Mě blbě, že asi ta chiméra mě tam spotne, no. Tak Emil bude pokusný králík. 3, 2, 1. Tak už ho spotli. A má štěstí. Tak využil jsem toho stunu, co tam nepřítel měl. Tak burák už je minulostí, OK. Ten Emil, já chápu, že on tam jede, no. Má to sklopení, tak tvrdou věž, i když zase tak jako ultra tvrdou tenhle ten Emil nemá, ale... Boumile, dobrý večer. Já mám těch 12 stupňů, to taky jako není úplně málo. No. Jako cinknul jsem chiméru, fajn. Teda odrazil. A je tam ještě VZ-ko. No ale ty artiny to tady budou samozřejmě sypat, no. Hit od VZ-ka jsem odrazil, super. Jako není to ideální, no. To si je to jako to Amix udělá co? Ten nomád mě tam vidí, jo.
To bylo asi naivní. Byl asi hodně naivní. Bylo velmi naivní. Dobře, že oni mě vidí, jo. Ta Artina, myslím si, že mě tady rychle sundá. Jo, já jsem se chtěl despotnout a zajet tady za tím Emilem za tu skálu. No. Tak. To nebyla slavná první hra. Jsem trošku přehnal s tou aktivitou. Víte co, já jsem nečekal, že oni budou jako úplně všichni tady. Když si vezmete, tak oni tady skutečně všichni víceméně jsou. Škrovka, nevím, proč už nestřílí dávno. Nebo nemá zásobník? Asi ne. Jo, protože my už jsme tady na jejich bázi. Jsme tady regulárně na jejich bázi. Možná kdyby to LHMTV začalo kepovat, že by možná udělal ve výsledku jako líp. No, ale... Nevím. Ještě tady máme toho buráka. Tak, než to tady dodělají, půjdeme si dál zatím, proložíme to něčím jiným. Harry Potter, jak jsi přišel na to, že nemám slime mody? Pájis to má skvěle. Celodenní jarní práce na zahradě zakončená grilováním a pivkem. Tak to hned šla práce od ruky, když jsi viděl, že za to bude taková odměna. Dáme si tady tohle desetkového fešáka, který úplně není fešák. David, zdravíčko, hele, dnes sekání, zapojení, filtrace k bazénu a teď krásné pivečko a buřty klasika na ohně, pohoda, den. Super, jakože teďka, když na mě koukáš, tak máš ještě ten oheň a buřty, jo, nebo jak to mám chápat. Pak je otázka, jestli na to koukáš na telefonu, nebo kde. Tady to je taky tank, takový jako zapomenutý. No ale kdyby měl aspoň nějaký armor, no ale on se tváří, že jako na té věži má, ale nemá. Dominiku, zdravíčko. Radek, také zdravím. Radku, jestli mě padá hra, no řeknu ti to takhle. Nepadá, pokud to mám na horší detaily. Jo, jsem z toho docela smutný, ale na menší detaily. Ono to možná to jako je znát, když na to kouknete, ale zkrátka přední je, aby mi hra nepadala, než to, že prostě budu mít nějaké křevíčko hezčí, ošklivější, jo. Jak je možný, že i sunu cinknu. Smutné toto. A to se zhruba děje s tímhle strojem, no. Ale jinak jako sniprista na Francouze, to je slušné. DPMko to má. Takže to je fajn. Ale u ně se nám tlačí tady na bázi, no. Tak kdo ještě svítil? Jak Panzer, Artina, 1390, Šipka, Lhomotová, oni tady možná nikoho nemají. Možná. No. Co tady na Shift v tom městě? Bych tam chtěl překvapit tu 277, že jsem se od ní spotnul, to mi nevadí. Šipka je tamhle. 277.
Kde oni mají tanky? Ještě tamhle to ten háčko, OK. Tamhle je prasátko, ajajaj. Tak pojďme. Zacouvej. Zápal, OK. Uděláno. Tak. Teď to využijeme a celého objedeme toho fišáka jak pancera. Myslím, že se mu to bude hodně líbit. Řekl bych. Jako mobilitu to má, tenhle ten stroj, to jako ne, že ne. Jedna rána. Teď tady to DPMko využiju, ale podívejte se, to bude rozsekaný, rozšmelcovaný jak pancer. Tak. Značka ideál, tohle přesně s tímhle strojem chcete. Ale nechcete to, co se děje na bázi. Já doufám, že naši to zvládnou. No, já nepojedu ani pro tu Artinu, já pojedu zpátky, protože... Aha, náš scoutík to nezvládl, takže zpátky. Takže zpátky. Zpátky, zpátky. To jsem hodně podcenil. Aha. A svítičku, jo, no, jo, no. Škoda, škoda. Ještě, jo. Dobře. Jo, takhle, šipečka je tamhle. No, no. Nedá se nic dělat. Stává se i v lepších týmech. No, Radku, takže s tím padáním hry myslím, že nejsi jediný. Určitě posílej ty, jak se tomu říká, ty záznamy o tom, uploadu jim to tam, tomu VGčku, ať vědí, no. No, škoda, no, mohla to být jako dobrá hra, ale trošku jsem spolehal na to, že náš scout tam přežije a Heaviny byly přece jenom blízko. No, tak stane se. Dá se určitě nastřílet s tím jako zajímavě. Tak tady jsme vyhráli, OK. Já jsem teda nepředvedl žádnou velkou kvalitu, ale vrátíme se k tomu a když to jsem to tady zase získal za nějaký stickery hloupý. Budu se po tisícere opakovat. Kdyby to šlo prodat, aspoň za 1000 kreditů, hned bych to vždy prodal. No, Šimone. Něco možná chlupatého. A nemyslím na žádné sprostěrny. Tak. Jedeme. Petr Sládeček, zdravíčko, stejně jako KGRP. Marhan také zdravím. Double XB, double, konečně CZ VOD, a jakože jenom ti, co streamují, tak streamují v nečeském VOD, nebo? Petr, také jsem makal na zahradě, rytí sázení brambor, ty brďo, jako vážně, jo? A jak jsi tam úspěšný, jako brambory, jak frčí? Respektive,
To zase, jako vyplatí se to nějak, myslím teď finančně, jo? Nebo vyplatí samozřejmě, jestli v úzovkách si člověk vypěstuje skoro zadarmo něco, tak je to fajn, ale tak nějaký čas tomu věnuje, že jo? Ale asi to je spíš koníček. Nebo spíš, kolik sklidíš brambor? Tak, já se zeptám, kolik sklidíš brambor a jako, jak, na jak velké ploše to máš? To by mě zajímalo. Já tady skoro nikdo není. Za tenhle rol ještě můžu být rád. No. Rozstřelíme tady tenhle bordel. Jako naši tam mocně pušují tu uličku smrti. Ale co se to tady děje? Tady nějak jako přibývá zájemců. Liberté jede. Tady mlíko, OK. No tak, ale ten šar, jak měl zaměřeno? Ten měl koláč o velikosti pici. Šouknul mi to tam hezky, no. Jako tady toho není málo. Ne, já ho netrefil. Laser gun, jo. Já se budu muset kouknout i tady, aby mi někdo nenajel tady. Ale ne. Počkat, kde je to mlíko? Ono už tady není. Já jsem tady sám. A to je špatný. To není vůbec dobrý. Ještě to 122 témko, nechcípej hlavně. Přežijte to. Ulička smrti tam nějak pochcípali, nebo co se to děje? Šarfutur je tady už. S tím 122 témkem, nechcípej, kluku. No dobrý, tak jsme si vyměnili ránu, já myslím, že nekouká na mě konečně. Aha, tady máme standardíka. Kamarádi. Nechcípej. No tak. Já nemám DPMko, já s tebou tady nemůžu blbnout takhle. Sakra, to nevypadá, že by to kravaťák přežil. Aha, a už bych asi neměl to. Do toho jít takhle. A lalalala, no DPMko není no. Silná stránka tohle stroje. Tedy zatím. S tím topovým gunem už by to taky bylo něco jiného. No kdybych goldil ještě na tu Liberté, tak asi by to bylo veselější, no, ale nechci to hned jet nějaký s goldem a tak. Zdeněk, ajaj, tady někdo neví, že na Velký pátek se se zeminou nemá hýbat. Jaroslav 78, zdravíčko. Markum, jestli mám 121 Bčko nebo M60, 121 Bčko, nejsem si, ne, vlastně oboje to za bony, jestli se nepletu, ne? M60 je za bony, to určitě, a 121 Bčko asi taky za bony. Takže odpověď je nemám, neboť z bonového shopu se můžeme podívat. Z bonového shopu mi chybí následující, myslím si, že 3 stroje. Jestli se nepletu, budou to 3, už víc ne.
Dohromady by mě to mělo stát nějakých 45, ten nákup těch strojů, myslím, že 45 nebo 40 tisíc bonů, ty, co mi chybí. A když se na to mrkneme, tak je to přesně tady. M60, 121B a IS-5, takže tady tyhle ty, takže 40 tisíc, tyhle ty tři tanky mi chybí. S tím, že já jsem si je zatím nekoupil, i když bony na to mám. Za prvé, protože mi bonu bylo zatím líto, líbí se mi je šetřit. A za další, protože, že to můžem dát, protože jakoby mám jiné tanky, co mám hrát, co jako mám na hraní, nebo co mám na to, abych tam udělal nějaký MK značek a tak dále a na recenze, že nepotřebuji mít další tři tanky v garáži. Ale samozřejmě, kdyby náhodou VGčko přišlo s tím, že chce změnit tanky v Bornshopu a třeba by to znamenalo, že tam nebude nějaký z těch tří strojů, tak by ho okamžitě samozřejmě koupil. Ale zatím si jako užívám to množství bonů, které mám, ale samozřejmě s nákupem těch tří, nebo tady z těch tří počítám, protože prostě je jasné, že je budu nakonec kupovat. No. Jinak tady všechny tyhle ty zbylé mám. Takže tak. Ale třeba 113 Beijing Opera jsem ještě nehrál. A nakonec jsem něco vyprodukoval, si myslím, že není špatné. Beijing Opera jsem nehrál vůbec, takže to je jenom tolik k tomu, co člověk má kolikrát v garáži a stejně to ještě nehrál. Nedostal jsem se k tomu. Double, můj kamarád má všechny tanky. No, výborně. Tak to musel hodně šetřit. Respektive hodně vydělávat kredity. Ale mým cílem jako dlouhodobým, nebo mým cílem je samozřejmě mít všechny tanky, ale nepotřebuji to kupovat všechno za plnou cenu. Konec konců máme nějakých těch 254 milionů, mohl bych si v klidu dokoupit všechny ty chybějící stroje, ale zaprvé nechci utrácet za to, abych si rychleji otevřel nějaké stroje za free XP a tak. Protože vím, že to stejně budu expit. Takže co? Pěkně si počkám. A samozřejmě ideálně to nekupal za plnou cenu, ale ne vždycky se to podaří. Je super, když náhodou se vejde road to do té akce na vrcholku stromu a jsou pak v tanky v akci. A nebo když je to třeba v rámci vánoční operace a jsou to nějaké slevy, tak to je taky super. Jinak děkuju za ty výzvy k těm lajkům, takže lidičky, pokud se vám stream líbí a pokud ještě neusínáte, tak prosím ten palec nahoru, tam tomu věnujte, ať tomu YouTube dáme vědět, že tady Kravaťák streamuje a je to OK. František Munzár, zdravíčko. David Křivánek, také zdravím. A samozřejmě Knedlíku, také tě zdravím, hezký večer přeji, děkuji, že jsi dorazil. Harry Potter M60 Super Tank a 121B asi nejmetko, co jsem teď hrál. Jako vážně, jo? Ne, že by to bylo jako špatné nebo tohle, ale trošku mě zaráží ten jako jednoznačný tón, že jako nejlepší. No tak může být, co jako, co by ne. Pojď s tím 120, s tím IMXem. Puchví, kde tam je, tam už střílet nebudu. Teď jde o to, jestli já se tady nespotnu. Zatím ne, OK. Takže jedna kritická část a teď ta druhá. Tak dělo namíříme sem někam. Rychle. Je, tady vás je, kluci. A nás je tady taky dost. Tonislav CZ, v naší Škodovce, už to tam drtím. A jejich skautík ještě nesvítil. Zajímavé. No a můžu taky něco trochu střílet. Asi budu muset jet víc dopředu.
Františku, když už jsem tady teďka přechoku říkal, že to taky může být něco chlupatého a nemusíte myslet na sprostěrny hned, jo? Ale co tamhle ten... Tak to nevím, jak jsem trefil, jak už vlastně jsem trefil ten vrchní plát, nechápu, ale asi mi to nevadí. Já ho nevidím s tou škodovkou. Tak jsou kluci. Ale. On mě trefí. Tak počkej s tím Sharfuturem, tak co teda? Tak, hotovo. Jo, za mnou nikdo není, OK. Tak já už asi... No dobrý, on vypadne a to je taky vlastně výhra. Tak, teď já tady mám tu 50 stovku. On mi zrhnul. Je to E50 to ucpala, ale já myslím, že jdem zpátky, protože... Mám se bránit bazy. Gilon, zdravíčko. Jano, zdravíčko. No, Foxiku, ty si na to kápnul, čověče. Jano, která hra to je, jako myslíš počet, jako kolik bitev? Já myslím, že kolik, třetí? Maximálně čtvrtá, spíš třetí. Petr, zasadí se 20 kg a sklidí se cca 10x více. Takhle to funguje, jo? Jako je to tak. Super, no tak... Tak to je dobré, ne? Ale jsou hlavně daleko chutnější. Vše ovlivní počasí většinou se více než vyplatí. Tak samozřejmě taky záleží, jak moc se jako ti to chutná, nebo jak moc jsi na brambory, to je jasné, ale je pravda, že z brambor se toho dá udělat hromada, že od klasických brambor přes pomalu hranolky, knedlíky a nevím co všechno, že jo, takže to se určitě z tohohle pohledu vyplatí, no. A chuťově asi taky nepochybuju, že to může být fajn, a samozřejmě je otázka také ta toho počasí, no, jak jsi zmínil. Ale taky je to práce, ne? Jako přece jenom, dobrý, zasadíš 200 kg brambor, sklidíš 200 kg, ale taky 200 kg, to taky není málo, no, pro takovou jako osobní spotřebu. Já třeba nemám vůbec představu, kolik jako za rok spořádám brambor, jo? A to nemyslím si, že bych byl jako vyložený nějak antibramborový nebo tak. Aha, tak to jsem se asi spotnul, že? 5, 4, 3. Jako moc tady to asi nevyrobíme, ale... Ještě to zkusím. No, já jsem myslel, že uvidím přes tu proláklinu, ale nebo přes ten den, ale neuvidím. Škodovka, škoda, že mi neřekne, jestli má nabito nebo nemá. Už tady na nás jede a Artina, no už. Už mě tady občasňuje, bohužel. Mě jsem asi, jo, mě viděl, aha, tak to není dobrý. Tak nic. Už, jo, na mě tam asi, už vidíte 50, no, nevím, těžko říct. Točíme ten obří podvozek. Ještě si jednou vystřelíme. Možná. Tak. Artina už mi to vysvětluje. Dobrá. Ještě žiju. Naulujem se, a k ničemu to není.
Tak, to jsme dostali dobře bídu. Jinak Nedíku, děkuju moc za tu kilenkovou lištičku. Alerty se nám zase nějak... nám nějak spí. Každopádně děkuju moc. Doné, co říkám na ST2, jestli se vyplatí to expit? Ne, pořád se to potom nevyplatí expit. Takhle, vyplatí se expit tu linii, protože jsou tam skvělé stroje, hlavně ten tier 8, ale i 9 za mě jsou jako dobré stroje a je s tím zábava. Logicky tím pádem nakonec se dostaneš k tomu, že si vyexpíš, i když nechceš tu ST2, ale za mě jako... Kdyby to stálo 2 miliony kreditů, tak bych řekl fajn, jdi do toho. Ale za mě se to jako nevyplatí. Ale pravděpodobně každý, kdo si pořídí osmičku a pak devítku, tak logicky si vyzkouší tu desítku. Takže asi neskončíte prostě na týru 9 a když máte otevřenou desítku, tak si nikdy asi, že byste si nikdy nekoupili, to pochybuju. Ale za mě ne. Honzo, zdravíčko, Honza Matušek, zdravím. Tak, Marek, ptal jsem se, protože zítra budu mít 15 000 a taky chci mít nějakou desítku dřív, jak ty. Jo, takhle. No, no hele, jako můžeš mít rychleji desítku, třeba nemám ještě typa 71, nemám japonskou desítku. Nebo co to je vlastně, ještě nemám. Ne, desítku japonskou, čínskou desítku nemám, BZ75. Kamča, zdravíčko, jestli jsem nezdravil. Jak nám tady běží XP, žádná sláva velká, ale trošku to boostneme přes frička, zkusíme si pak něco otevřít. Co ta věž vůbec? 380 dohled, 390, stejně to budeme potřebovat. Kamča, absolutně nechápu tvůj kredit, hraj to od samého začátku, samozřejmě, že mám garáž plnou desítek a tak dále, ale na takový kredit jsem nikdy nedosáhl, tak mě nezbývá nic než těžší závidět. No. Ale není to nejvíc, co jsem ještě u někoho viděl. Jak jsem už někdy říkal, za mě, myslím, že skill měl až si 300 milionů. Pokud bych se mi pak podařilo mít víc, tak už budu mít dokonce nejvíc, co jsem u někoho viděl. Ale dlouhodobá meta je 1 miliarda kreditů. Toho bych rád dosáhl. Jestli se mi to podaří, to netuším. A určitě to zabere nějaký čas, ale spořím si ty kreditové zálohy. Mám jich 400, tak společně s klanovými zálohami a prémiovým účtem a prémiovým tankem. Samozřejmě ty příjmy jsou lepší, ale neznamená to, že byste vydělali prostě za 20 minut, za půl hodinky milion. To jako ne, to nehrozí. Máme Chiefa. V našem slavném týmu, tak uvidíme, no. Ty tanky, co tady má nepřítel, jako třeba tu E3 úplně nechci potkat. Já pojedu se podívat tady za Chiefem, ale moc si o to neslibuji. Jo, Ruda měl vlastně dneska parádní dlamboš. Tak to se můžeš pochlubit, co všechno si spořádal a poděkoval. No, zkusil jsem to, no. Já jsem se trošku lekl v první chvíli, jak on tam jako čučel, tak lekl jsem se vůbec jako té situace, ale měl jsem tam najet, rovnou mu tam prásknout z boku a že ten už tam teďka nevěde, že jo. Respektive, kde je ten můj schen, ten je tamhle, no. Máme T95, tak to zase není špatné. Asi budu něco nalít, vzhledem k tomu. Když tamhle nám ta báze tak jako vypadá všelijak, jenom ne hezky, no. Je, tamhle to BZ-ko zase mě dráždí.
A on kouká sem, podle mě. Jako já nevím, co ten Mojskan si myslel, jako fakt upřímně nerozumím tomu. Ne, ne, nechci tady být, já myslím, že jako mi tady zbytečně práskne a... Jako ale všichni svítili, to znamená, tady nikdo není na té jakoby pravé straně. Já tady nemám intuici, nebo ji mám nějak blbou. Spíš asi nemám, pomalu. To webko bych rád. Ale to se asi nepovede. Případně tamhle ty nezbedníky. Na bázi. To se taky asi nepovede, protože oni tam zajedou. Aha, už jsem se spotnul, jo, tamhle. Nezbeda, jeden. No, no, dohled není, no. Moje silná stránka, co si budeme povídat. Ale, nešmrdlej sebou. Chvilku tam postoj. Aha, tak... Tamhle to nevypadá dobře úplně. Ale pětáčku jsem prásknul. A my tady proti sobě budeme mít o 20 méně tím pádem, tak co tady vyvádíme? Hele, tady. To té webko, jako jak to? Jak to, že tam takhle projel? Já ho cinknu, no tak to jsem už zase viděl všechno. O půl sekundičky. Pojedeme pomoct tomu Sharfuturovi asi. Aha, tak Sharfutur už je minulostí. Mojskan taky jako jede. To je dobré. No, prasknu mi to, ještě mi dal drivera, tak třeba tam antikóra a ten jak tiger si tady na mě počíhal, to udělal dobře. Nějak tak intuitivně tuším, že by nebylo vůbec špatné. Nech mě být! Tak, tady toho jsem zahnal. Ale já jsem tady sám, aha. Tam antikora úplně odjela. Tak to není dobrý. Ještě 430 mě tady práská. To nedopadne dobře tohle. Kde nějak všichni vymizeli, no tak... Nic moc, no. Nic moc, kluci. Nevymyslel jsem to úplně parádně. Ten jak tygr tamhle na mě číhá, OK. Ten náš chief, co tam dělá, on je skoro fullový. A pojedu s tou E50, to bude asi lepší. Ruda, první grilování v roce je pro mě vždy svátek míru a blahobytu, no tak to... Chápu, jako ta Manticora to celé objela, jo, chápete to? Jedem, jedem. Snad to tam zvládnou chlapci, jestli, no tak ten Sharfutur úplně odjel, aha. Antikora chcípla tam, kde by neměla moc být.
Tak počkej, jak ta ebadina jako něco. No, co se budeme povídat, na výhru to taky nevypadá, oni se všichni stáhli. No, my tady nic neuděláme, no. Tak jako já to taky zabil, no, ale tak co už. Co už. A ještě nějaké takové dvě rány, kdybych aspoň dal, tak nebudu říkat, že by se mi to nelíbilo. Martina to tam spotí, no škoda, že chcípla takhle. Je, on tam jede do toho dolíku. Možná jsem mu jednu dal, možná ne. Nabijím. Je! Já myslel, že to prostřelím, a myslel znamená, že jsem ho by trefil. Ta Artska hned má. Hned má na mě nachystáno. Epadino. Je. To asi nemá cenu ani zkoušet. Už nám tady jede pan Jack Tiger. Ta Artina nemá jinou zábavu, než trfovat mě. Tady už sice nikdo není, ale nevadí. Je, tak ten cent ještě mě dá. Jo, on přijel Sharfutur. Harry Potter, viděl si, že někdo měl kreditu přes 600 milionů, ale... je to možný, ale zkus mi to někde jako poslat odkaz, screen nebo něco takového a že to nebylo na test serveru. No. Petr, letos budeme pro změnu pést ovečku místo beránka. Já úplně bych řekl, na to nejsem. Já, ať už je to prostě skopové nebo prostě divočák a tohle, mě to úplně nevoní. No. Jako, teď myslím, že skutečně mi to jako nevoní. Ne, že bych jako to nějak nechtěl, nebo že bych si připadal, že to není, že to je pod můj úroveň, to ne, ale prostě, jak je to cítit trochu, tak já to úplně nemusím. Tak no, to byla taková bídná bitva, ale já tu Plzeň nemám rád, já vlastně nevím, proč ji nemám blokovanou. Ruda, dnes to bylo zahřívací kolo, jedenkrát chalapeno klobáska a jedenkrát šunková klobáska od místního farmáře, ale na zítra už mám připravenou naloženou krkovici. Jej, tak to bude dobrota. Jo, Ruda navíc je v lokalitě, kde má počítač v kuchyni, kde to oni, no tak to... je pak asi hodně těžké. Myslím, že bych chtěl tady na ten prostředek, jestli to dává ale smysl nějaký. No, když tak to stáhnu. Petr, já si dal utopence, včera byla delší ochutnávka zeleného piva. A nezezelenal jsi z toho? Ale asi chutnalo. Zdeněk, dostal jsem chuť na, nebo dal bych si studený vodní melon, no proč ne? Akorát, nevím jak bude k dostání, jako asi ano, ale nebude asi nějaký velký, jo. Mimochodem, podívejte se, co se nám tady naskytlo, jo, tady máme toho Švéda. Ale no tak. Kam jste mi to dali, chlapci? Takhle do boku té věže, že bych jako čučel úplně tak blbě. Hardka pěkně. No dobrá, takže... tady ne.
Tady asi opravdu ne. Tak nějak jsem trošku počítal, doufal, věřil tomu, že ti naši borci v těch středních tancích, že tady jako odhalili alespoň tu lokalitu v tom smyslu, že jestli tam někdo je, no, tak jsem si říkal, nikdo se tam nespotnul, tak zatím tam nikdo není. Chyba lávky. Kamčo, dobrou, dobrou. Díky za účast na streamu. No, já vím, že jo, Petře, ale říkal jsem si, že to rovnou spojím s tím, že kdyby někdo se ptal, takže... Ježišmarja. Kdyby se někdo ptal, takže... sdělím, jak to mám já, co se týká masa. Tak Artina tady doufám do prčíc do mě střílet nebude, ne? Arty safe, kravaťák tady je. Tak nějak cítím, že kromě mě ani tenhle stroj nebude nejsilnější, nebo spíš nejostřejší tuška v penále. Ten Sharfutur ještě nesvítil, jo, ten tam má žně. Ten tam má žně, navíc my už tam máme jenom toho centa, ale ten je tam pořád zaparkovaný za tou budovou, takže ten tam nespotne vůbec nic. No a nemám ani dohled, takže... aspoň toho Patriota jednou. To je doba. A jak jsem tohleto prorazil, protáhnul, trefil, absolutně netuším. Ale dobré, že aspoň neskončím s nulou, no ale... tady co nic nebudem. Jako nehýbe se to vůbec špatně, no. Na to, že to je ve stoku, ale... to vám úplně... nezachrání tu hru. Tady už je to sučko. 0-6, ojojoj. Ne, já jsem si přepnul z toho goldu. Tohle hloupě. To bych měl asi pořešit za chvilku tu intuici. To by se mi také mohlo vymstít. Takže jsem předtím toho šera asi netrefil. Nebo trefil a neprobil, to už je jedno. A Evánek jede, takže to jsme trošku na hraní, anebo ne? Ještě jednou práskneme aspoň toho škorpa. Jak to v pytli, ten Evan přijede a... ne, ho netrefím toho škorpa. Tady máme už 75, která asi bude mít zájem se mnou kamarádit. Pojď s tím Sharfuturem, pojď. Šest, pět, čtyři. Art skromně, to bych se z toho picnul. No jo, no, už mi to tady práská jeden za druhým. Dva čtrnáct, ty brďo. No. Martin, hezký večer ve spolek. Dříve to nešlo, kouknu aspoň na zbytek streamu. Tak to je super, díky moc za to.
Petr, zelené pivo bylo vynikající a k němu ďábelské tousty, to jsou topinky a na nich Čína, ale fakt dobrá. Jo, já vím, co jsou ďábelské tousty, i když každý tam dává různou směs, že jo. Tam se dává všechno možné, prostě ďábelské tousty pálí to ďábelské. Ale někdy ta směs může být fakt dobrá, jo. Fakt záleží, každý to dělá trošku jinak. Zdeněk Kašink je menší a je v penny, zítra si pro něj dojdu melon za 29,90, jo. Tak snad bude sladký, že jo? Přece jenom sluníčka není venku dost. Ježíš, já s tuhle bídou a já nastřílel nejvíc, jo? Tak to jsme teda úplně jako tým nebyli nejvíc nejlepší, tak škoda, no. Nedá se nic dělat. Já mám tady, čím bych to podpořil. Přemýšlím ještě, jestli bych nezahřešil a nedal tam optiku, ale nechám to být, tak to je. Ale chtěl by to nějakou výhru, no. Aby alespoň XP-ky trošku se uplatnily ty zálohy, co mám zapnuté. Foxik, moje žena, když byla těhotná, ujížděla na matesech s cibulí. Každý den minimálně 20 deka a nic mi nenechal. No, tak to víš, co se musíš obětovat, když už prostě žena to má takhle těžké. Roste břicho, všechno. Porod se blíží, no tak se musíš obětovat. 20 deka matesu, jo, tak to já nevím, jestli to vychází na dvě ty ruličky, to asi ne, to je tak jako jeden a půl, nevím. Nebo ten závitek, nebo jak to nazvat. Všichni jedou tady, jo. Je. Když já pojedu tamhle, tam mě praskne Arcka, jo. Ale nemám problém pak změnit pozici a jet na druhou stranu. Tak, náš scout už pomřel. Já doufám tady, že náš Platoon 1 to tam roznese na kopitech, ale Leopard prostě, proč by nejel tam, když nepřítel má ten vršek, jo? Absolutně nechápu, ale... No, já netrefil toho Leona, tak to je špatenka. Tak řekněme, že už jako to ukazuje, jakým směrem se... bude ubírat ty kráso 0-3, no. Tak jako... co uděláte nic. No, 3, co ten náš Platoon? Jo, ne, tady jeden, druhý, no jsou tady borci, ale... já prostě zrovna přebím, to bych se z toho picnul. Oh. Viděl jste, co? Jak ta Artina... jak ta rána tady proletěla? Tak to bylo epic. Ovšem není epic, že je to 0-3 a nevypadá, že bychom jako tady tvořili dějiny. Penetration. 4000 HP, ale hlavně ty Artiny tady budou moc střílet, takže já tady asi nechci být. 75 nám už pošla. No dobrá, no, ale... oni mají nahoře toho spousty. Tady. A ho neprobiju. No, tak tím APCRkem do toho spodku, to je na levačku. No, nemám do čeho střílet, tak jsem to zkusil, ale... je to proč, že to mě tady takhle... pleskne.
Dobře, já odrážím tady estovku, pojďte se. Tak já budu dělat, že na toho Gessona nekoukám, nebo... Nebo jak? Jo, jo, ten už mě tady pěkně pušuje. Já nevím, co tady po mně chceš, člověče, já 9 ve stoku, ty tady 10. A jako... Nějaký extra super duper speciál na tento od tebe nevidím. 3-6 my ještě žijeme, což vůbec nechápu, jak je to možný. Ale dlouho to trvat nebude, to už jsem si jist. Je, to prožetko si našlo. Cestu a ránu. No jo, on mi tady střílí pod tou mrtvolou. Bohužel. Bohužel ano, já jsem teda čekal víc od toho Platoonu 1, 7 BZ 721 a to MX M454. Zase pěkně výprask, tyjo, 313. Nevím, kde se stala chyba. Klára, zdravíčko, jestli je tank dobrý? Nevím, mám s ním odehráno kolik? 6 bitev? 7? A mám ho ve stoku, takže... Pane Mikiller, zdravíčko. Ruder, chceš si dát matesy? Já jsem spíš na utopence, když už tak... Já radši utopence. Jo, Harry Potter, určitě, jako já ti věřím, to nebylo, takže bych tě nevěřil, ale škoda, že to, že, nebo jestli si pamatuješ ten nick, tak zkus hodit nick. Petr Zavináš, naše specializace, nenechám si ujít a k tomu medové oranžové papričky plněné fresh sírem, ty opravdu doporučuji. Já vím, co myslíš, oni to trošku dělají každý jinak, jako mají to i třeba v supermarketech a tak. Já jsem na to nikdy nenašel odvahu. Ale chtěl jsem to zkusit už. No víte, takovýhle fialky tady máme v týmu a... Bohužel. Tak to tomu trošku zvedneme sebevědomí a i armor je lepší u téhleté věže. Ale jo, tak nafrcáme tam tu jednu tu věž lepší. Tím pádem možná reload se zrychlí, uvidíme. Pokud ano, tak ale jo, teď nejsem si jistý, jestli tak o půl sekundy, cca, to není zlé. Tedy o půl sekundy, spíš tak o, no možná o půl sekundy, to není podstatné. Tak dáme to tady, takhle. Starý Huba, zdravíčko, pěkné Velikonoce i tobě. 20 eur a 0 centů from Marian Petecel, zdravím. Mariane, děkuji mnohokrát, děkuji. Děkuji za tento výrazný pozdrav. Tak výrazně doufám, že vstoupím do další bitvy. Děkuji mnohokrát, velký potlesk a hype pro Mariana, díky. Ruda, táta měl své... Vlastní ďábelské tůsty, které jsem jako puberťák miloval, topinka s vagónem česneku a hořčice, voské oko, čili máčka, trochu posypat sírem, láva v hubě, ale blaho v srdci, no ale pak si teda
14 dní nesměl líbat ženu, přítelkyni, milenku, já nevím koho, sekretářku, tak to pak teda nepomohlo ani trojnásobné čištění dutiny ústní, ne? Jede někdo tamhle nebo ne? Odpověď je, jede tam jenom kravaťák, takže jenom kravaťák tam rozhodně nepojede, ten si pojede do města a bude chillovat ve městě, protože sebevraždu umím spáchat dalšími 55 způsoby ve vod. Jo, o tomu věřím, Rudo. A když jsem přišel z nezbedné studentské pijatice, tak takováhle topinka s vajíčkem a křenem mne v sobotu dopoledne probrala z říše mrtvých do stavu bojové pohotovosti. To věřím. Já už bych chtěl jako buď nemít ty desítky pořád proti sobě, anebo tam mít teda desítky, kde si ti tankisté budou trošku jako bystřejší, no. Ta desítka tady jede. OK, ten typ 50, typ 68 náš. Ten se toho nebojí, ale... Ne, ho neprobiju. Nebo něco, nebo co jsem mu to vůbec udělal. Harry Potter otřesná celá japonská linie, nerad hraju japonské tanky, proto to neexpím, expí se to samé, jo. No je to tak, no. Tak. A! On tam je pořád, počkej s tím jak pancrem. Já tady nechci dostat zbytečně za pěti bábu. No jo, prostě on tam bude, ještě mi dá za 578, to by si člověk pozvracal. Hlavně ten jak pancer jede, jo, tak by mu aspoň dal ránu, ach jo. Ach jo. No tak, mohl jsem tam stát třeba ještě 5 minut. A fáze tady dostala bídu, všech bít. Co já tady s tím tanku nesmyslem? Musíme pospíšit, já nevím proč ty jako na co tady všichni jako čekají, jo, protože my nemáme tady čas na... Oni nám tamhle přijedou z jihu a potřebujeme tady být trošku jako svížnější. IS-7 je tady sama. Jsem trošku doufal, že tím pohybem svým jako přesvědčím, že by mohli jako víc dopředu. Kde je ta 277? Je tady. To není dobré. Co mu naštval? Mě netrefil přes toho svýho kámoše. OK, tak jsem se pomstil. Je, hlavně, že on to má tam zelený, já ho neprobiju. Je super tohle. O. Tamhle zase neprobil tu 705, když to bylo zelený, to je super. Ty tanky ve stoku, to člověk miluje.
Tak byl jsem tady spíš jako takový užitečný Jouda, ale tak, dobrá. Nebudu si stěžovat, výhra to je, tak co? Harry Potter, byl to Čech, jo, s těmi kredity, dobře. Škoda, no, škoda, jestli to nepamatuješ, docela bych se rád podíval, kolik má třeba teď. Zdeněk, zdravíčko. Přešel jsem z Blitz, vše téměř vyexpenu a jedu velké volt. Co je to za folklor, že se nevozí kamo, no? Mluvíš mi z duše, ale folklor, nevím, jak, co bych ti k tomu řekl. Já sám na to poukazuji dlouhodobě, bohužel nejsem vyslyšen, ale tak já jsem jeden hlas z mnoha. No, řekl bych takhle, na vině jsou samozřejmě nepozorní hráči, že tomu nevěnují pozornost, přehlíží to, že kamufláž prostě ignorují, ale daleko větší díl viny si myslím, že nese VGčko, které sice jako mnohem zlepšilo ten výcvikový program, když to tak řeknu, pro nové tankisty, ale naprosto, nebo téměř naprosto ignoruje upozornění nebo dávání důrazu na to, jak je důležitá kamufláž. U všech tanků. Samozřejmě skauti TDčka nejvíc, ale i u té Artiny vám to kolikrát může zachránit hru, zachránit prostě váš výsledek a tak dále. No ale VGčko v tomhle tom jako neděláte mě nic, protože když já jsem si zakládal svůj free-to-play účet, tak v podstatě tam je jedna zmínka, myslím, že v tom výcvikovém jakoby programu, tak tam je zmínka o jako kamufláži, ale je to takový jako, podle mě ten nováček si z toho nevezme vůbec nic. Jo. Ten se nám řekne, aha, tak něco mi tam říkali, ale což je smutné, ale co neděláte, no. Hi man, zdravíčko mimochodem, už mi chybí jenom 40 000 expů na moji první desítku 65, tak to velmi gratuluji a jako 40 000 expů, jestli máš prémiový účet, jestli máš zálohy, případně jestli jsi v klanu, který zapne zálohy, tak to můžeš mít asi rychle, ne? Řekněme, že i s kontrolovatelným bonusem, pokud máš prémiový účet, tak není absolutně problém uhrát těch 20 000 expů za den, takže to by znamenalo, že zítra, pozítří, to znamená v neděli večer, už bys mohl desítku mít. Petr. Zítra chci jít přítelkyně do kina na Matku v trapu. Myslím, že se v tom uvidí. Tak možná na to, proto možná na to chce jít. Jiří, zdravíčko, tak co říkám na super papír, jako myslíš na tohleto? No, zatím nic, prostě já to beru tak, je to prostě v základu, no tak co tady od toho tanku čekat. Já říkám, že to není pomalé, na to, že prostě mám základní motor, základní pásy, tak to jede obstojně, ale samozřejmě to není všechno. Ta věž už párkrát něco akého cinkala, ale pravda, že taky pustila dost jako zvláštních takových jako věcí. A ten Saladin tam dostal strašnou bídu. Já doufám, že ty borci na boku si to uvědomí, že tady nějaký kuncern pancer a že by jako to nemuselo dopadnout dobře. Já si pojedu tamhle pomoci tom boku. Promiň, počkej, já se otočím. Co tady z této strany, šlo by to?
Dobrá, tak nic. Je. No, tamhle CS-ko nahoře. Pojď. No, no, já. On mi dá, protože může. Ale já asi jedu tamhle. Ta fáze mě asi obšťastní, že? Rychle pryč. Pryč, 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 pryč. A mi to stejně dá, ty. Mi tu ránu stejně dá, no. Už tady jedou chlapci. Pomohou. Doufám, že ano. Škorpik. Jo, takhle, ty jedeš. Jo, takhle, ty jedeš. Já jsem nechtěl úplně tady vyjíždět, takhle, víš. Fajn, že jsi jako přijel. Takhle. Dobrá, tak to bychom měli. Tak vy ho trefíte, nebo netrefíte, nebo co s ním uděláte? Je, to Amika se mohla ale trefit, ne? Tak ještě tam někde TVP. Alespoň, že jeho jsem potěšil. Tamhle Ferdík. No, neříkejte mi, že ten Amík je tady někde. Jo, tak to bylo hodně rychle. Jo, on je tady. No, 3, 2, 1. A no, radši takhle, na jistotu, než nějaké tracky, které by byly bez damage. Zapapám mu za ty výhry, že máme nějaké výhry. Harry Potter, Japonci asi neměli dobré tanky, skoro lidi měli lepší, no. S těmi tanky nevím, to aby řekl pravdu vůbec jako netuším, jaké vlastně měli tanky, jako jak dobré měli tanky. A jak moc se to pak odrazilo na tom, co je ve vodku, ale... Je pravda, že v globále, myslím teď jako co jako máte ve vodku za japonské tanky, tak dost, takhle, není to vůbec jednoduché, jak explainit. Vydržte, asi jenom něco nalij. Tak nalito a
zálohy zapnout. A co bych je tady jinak sušil, než když expím tanky. Paper panák, možná blbej dotaz, ale už nějaký čas mi u tanků vlevo dole svítí oranžový vykřičník v kolečku. Netušíte někdo? No, oranžový vykřičník v kolečku. A nemůže to být, že tam máš třeba jako nekompletní posádku nebo něco takového. Teď nějak úplně si to neumím zařadit. Špagety, zdravíčko. Jiří, spíš by měli udělat pro hráče, které se začínají skákat do vody, udělat šnorchl, aby měli po srandičkách. Aha. No. Ono je otázka, jako, že by udělali něco ve stylu toho, že, ale víte co, já pojedu. Že by udělali něco ve stylu, že když jdete na bok, že se zas vrátíte, já nevím, po těch 15 sekundách zas na pásy, tak jako, že by udělali něco tohle ve vodním světě. Jo. Já si myslím, že to by jenom podnítilo to, že by daleko větší počet hráčů dělal různé prostě blbosti, jo. Ale možná se pletu. Ale já pojedu si to město. Co je nějak pancer tady, no. Tady vidíte bezradný kravaťák v akci. Prostě nevím, no, jak to tady vymyslet. Jako, já už to úplně vidím. Oni, když nás tady přijedou, tak tady první, co Leopard udělá a standard B, že zmizí, jo, že zdrhnou. Ale chci se v nich mýlit. Tak se nám to tady hezky rozčervenilo. T95 chcípla, jak je to možný? Aha, T10 už to jede. Už to drandí. Vidíte se, to je jeden odraz za druhým, až na toho typa 61, který mi to tady dává. Vůbec nechápu, jak jsem ho probil, ale zlobit se nebudu kvůli tomu, že? Dobrá. Ještě nesvítil kdo, už všichni svítili, takže tamhle někde maximálně hory, pak je tam ta e-padina, která má taky už o něco méně. Leopard zdrhá, nebo? Tam asi nenajede, no. Jo, ježiš, ta Manticora, jak dlouho namířila, jako, a namířila prostě, no, nic v podstatě. Já zapomněl, že je tady ještě to podloubí, no. Tak. Rheinmetallic, tamhle 49, OK, ale to nás nezajímá moc. Co ten Leopard, že by se přidal, co? Tak je padina. Jo, tady je hory. Ale to znamená, že když on je tady, není tam, že? To dává smysl, ne? Jej, jak to? Tak kluci, z druhé strany ho v tom případě obějte. Aha, jo takhle. Jsem nějak nepočítal, že si tam ten háčko jen tak vyjede. Zašpásuje s mými hápky a pohoda. 13,90 tu samou hloupost udělala. Ještě dostala jednu ráno, ok. Jo, Manticora totiž přijela. Tak pane Leopard, jste fakt jako už... Volám do služby. Jako my to tady musíme přece rozbít, teď. Jako Leopard z druhé strany, pojď. Se svítím, ona tam Manticora bude tam určitě. No, tak. S
Sláva Plzni Tráva, tak a jdeme si to vyřídit s tou Manticorou. No jo, seš tady, vej ty zmetku, mně to bylo úplně jasný, že tady budeš smrdět do poslední sekundy. Jedu na tebe, dělej, pojď. Pěkně dostat musíš. Vypráskáno, no jo, pěkně, tak se mi to líbí, pěkně takhle. To je ončo. No nepojedu ti tam, jako. Nenechám ti dát tu jednu ránu za 4 kila. Úplně zbytečně, pojď, tak, hezky, 3, 2, 1, tak, hotovo. No, pane Leopard, můžete přijít jako o něco dříve, jako nebudem si nic nalhávat, jo. Tam E75 zajede a já přebijím zase. Aha. Asi to bude chtít, aby to kepovali naši, ale... No, jako já mám dva lighty, ještě to Leoparda, mohli by to ve třech kepovat, ale... Asi ne, že? Ach, teď se to tady vylodnilo dobře. E75 je fullová, no, to jako není hezké. Tak. 75 pojede, nebo nepojede. A i prásknu jednou do treku. A bude čučet na mě. No čekáme. Manticora může vystřelit, tak. Už vystřelil, OK. Ach. 268 mu to vysvětlal, tak jo, tak výhra, ale připadal jsem si tady značně neužitečný. Jinak děkuju všem, znovu to opakuji, děkuji všem, kdo dá palec nahoru pod tohleto video, pod ten stream, díky moc. Ruda, Japonci měli dobré tanky jenom na papíře, jediný jejich důvod pro rozputání války byl nedostatek jakýchkoliv zdrojů, jejich nejpokročilejší reálný tank byl Činu v parku se Chajnov na ostrově. No já jsem si říkal, že vlastně i vlastně ty záběry nebo ten jejich způsob boje, že jsem nějak jako měl pocit, že oni jako ani tanky ne, že nepotřebovali, ani jako nějak moc nevyužívali, ale otázka, jestli oni je nevyužívali, protože je prostě neměli, těžko říct. Tak, to Manticora, ta byla nějaká značně vychytralá, no špatný hráč to nebude. Harry Potter to bude zase nějaký dobrý room sledem. Ano, karibskou dobrotu, tak u toho jsem vytáhl. Tady myslím, že... No, Don Papa je to. Takže, toliko. Aniž bych to někomu dělat reklamu, ale... Ale to je můj vlastní výroba. Zdeněk, to je asi v tom okénku, co máš vlevo dole. Kroleťáku, tam se to objevuje. Aha. Jako k tomu rekrut programu, nebo? Já nevím, já jsem asi v pátek zmatený, tak to už. Ruda, oranžový vykřičník v kolečku je symbol automatické brzdy, když sundáš prst zve, tak tank automaticky zabrzdí, nedojede se trošností, dá se... Aha, já jsem v garáži a ono to... Jo, takhle, tak to jo. tak to ono to bylo myšleno v bitvě, tak... To je v bitvě, no, jako... Tak. Radek, zdravíčko, zdravím, Radku, hezký večer. Jan, zdravím, snažil jsem se expit tyhle Japonce zrovna s tebou, ale zasekl jsem se hned na týru 5. A... To jsi se paradoxně nejspíš zasekl na tom nejlepším, jo. Jak je možný, že je 50 sekund po začátku bitvy a my na mapě Malinovka přijdeme o vlastně jako jednoho skauta a druhého pseudoskauta, jo. Ach jo.
Pojede se mnou někde na ten kopec, chlapci. Aspoň, že ten Defender jede. Takže já ne, nějak ti to nenadchlo, anebo Mitsu tě naopak nadchlo. Jako Mitsu je strašný kladivo. Když to nehrajete úplně na Jantara, tak... to je super. Tak to může být dobré. Takže ten Bečet, to je zase, vidíte, jako spoléhání se na spoluhráče. Člověk myslí. Myslí. To, už jak když to řeknu, tak se za to nesnáším, jo. Protože se jedná o vodko. Tak... trefím ho. Člověk si říká, mám tady Bečeta prostě, jo. Ten to tam spotne, přece není možný, aby tam někdo byl. No ale podívejte se, on mu tam burák prostě nandá, jo. Jo, takže na to jsem se spoléhal, no a zase prostě spoléhal jsem se na někoho ve vodku. To je... to nedělejte, nikdy to nedělejte lidi. To je chyba. Ale člověk se prostě nemůže udržet a chce věřit tomu, že ti spoluhráči se zachovají nějak jako, nebo zachovají prostě zkrátka, říkáte si, je tam, tak ho musí spotnout, no a ono ne. Hory, no, fajn. Já jsem tady, ale, když jsem počínám toho Bečeta, no, ale, to ten chief tamhle. Já ho nespotnu, zatímco on mě spotne, že? Tak, máme tady. Nevím, chlapci. Jako SM-sápad Conqueror, koho máme my? Jo, takhle, my máme jenom mě. My nemáme dvě devítky. Tak chlapci, víte, co vám na to řeknu? Promiň. Defendere, ale já to balím, protože tohle to je... úplně k ničemu. Úplně k ničemu. Náš Carnarvon, tam je M60 dole někde. Ty kráso, járo. A děkuju Bečetovi, že se snaží. Jako... já prostě nevím, no, co tady, jako ten Defender chápu, že na mě tady kliká, jakože není úplně z toho happy, ale prostě co s tím mám dělat, jako, no, burák ten mě tady zase tady otravuje, pitomec jeden, on si tam prostě dojede, ten je teda, ten je nechutně a drzí, no, tak dobrá. Oni tady mají všechny ty tanky, pojďte se na to. Ještě mi dá VKčko, to je v pejru. O, zázrak vůbec. Zázrak, že jsem probil tu E75. Ten burák už tady bude spotit nás ze strany. Já musím jet úplně, a jestli vůbec to bude stačit. Kemper kravaťák, no prostě co s tím mám dělat, jako tak cipnout na tom kopci, nebo... tam dělám něco. Tamhle 30Bčko. Budu tady volizovat redlineu. To je tak jako jediné, co v téhle situaci dokážu. Že přijelo TVP VTU, tak aspoň něco. Trefím, OK. Kari, tady. A už jsem se spotnul. To je velká paráda. M60, jsi tady s námi? Duševně? I jinak? San, zdravíčko, ten jsem proti tobě, ten co zařval v tom typ 61, jo, tak San si ještě takhle zpětně zdravím.
řekněme, že teď máme podobně kvalitní tým, jak jsi měl ty v té minulé hře, tak teď to mám já. Radek, Galko, Radku, zdravíčko, hezký večer, době. Vladimír Ganaj, Vladimíre, hezký večer. Já ne, ale třeba ta devítka nakonec se ukáže jako super, nebo desítka, co já vím, takže ještě to nevzdávají úplně s tím expedí těch Japonců. Jako ten matchmaking byl taky kouzelný, jo, prostě jim to dá Conquerora a já jsem dostal pětku a my máme z těch devítek jenom mě ve stoku, jo, tak jako je vtipné střípky z natáčení, jo. Jsi se podíval na toho buráka, ten vypadal jako těžký skiller. Stejný fané, zdravíčko. Stejný fan, dneska jsem si řekl, že zkusím dát marčík na střevu, krásný 62-3, co se nestane, Fávo mi to pošle mojím směrem a krásně mě spěšným rychlíkem pošle do garáže. Tak jsem si řekl, že dnes konec, jako už je takhle rychle po jedné hře, to snad ne. Paper panák, expím teď T28 prototype a je tak pomalý, že stejně kempím někde u sponu a tak mám dost času koukat okolo. No, taky způsob. Tak, hurák, ten mě zajímá, ten si tady nějak zařádil, no jako špatný hráč to není, on teda nakonec střílel jenom do mě. Jo, jo, tak umí to chlapec, to o tom není sporu. Dominik, hezký večer. Stejný fan, já hrál tak 2 hoďky a z nudy jsem se kouknul na procenta. Frér v Kadiboudě mě solidně demotivoval, jo, no tak jako chápu to, to prostě, když si něco vytyčíte, snažíte se o to a pak vám to tam někdo práskne, Kadibudka, ta fůl nebo něco takového, tak rozumím, že nadšení pro nějaké další markování významně klesá. Dominiku, jak to dneska jde? Ale tak. Myslím si, že ještě to pořád jde, že třeba ve stoku ta 7, 8, že to bylo horší. Tady to nějaký armor občas má. Dělo celkem si myslím, že také jako trefuje to stokové, ale tak samozřejmě dáváš malé rány, DPMko, bída, no. Tak. To viděl. Kam jde ta T77, netuším. BZ-ko se asi neukáže. Šarfutura jednou za 381 rád trefím. Jak jsem říkal, tohle dílo trefuje. Se tam naši ještě spotnou nějak tu heavinu, to by se mi líbilo, ale... To VKBčko tamhle, nevím, no. Jo, oni mají T95, aby se to jako nepletlo. A T95 zdá se odhodlaná, a že pojede. Šarfutur nic. Já ho kam to bylo. A sakra. Nic, já budu se to tady asi... No, oni dostanou tam potla mě, ale já jako, co s tím tady nedělám, takže... Znovu už známe pořekadlo, kdo uteče, ten vyhraje, a já tady prostě proti sobě 6 tanků, 7 tanků, to je jako vážně, ne, kluci? Tak s tím pročetem to stáhni, jestli jako můžeš. Jak ty, kdo už je rozstřílený, super.
No a já pojedu do své oblíbené kempící pozice, protože tady je to sebevražda zase. Tady proti mě VKBčko, Conqueror, jo. Bez 68, 8, 66. Tady jako není o čem. Schodíme pár stromů a budeme doufat, že něco nastřílíme. No. Vladimír, tak já teda smakám na HVK-12, tak to hodně štěstí. 0-4, super. Nevím, proč tam to projeto zůstávalo, jestli jako byl tak slepý, tak zaslepený, že tam chce něco trefit na boku. Nevím, nevím. Jak Tiger... Taky nevím, proč jako tam zůstával, ale... Hlavně, že naši pušli jakoby tu levou stranu, no, tady. Prostě úplně k ničemu. Snad když tam vyřídí tu artinu, no, ale jako na ty hápka o něco prohráváme. Jako není to úplně ztraceno, ale víceméně ano. No, já ti pomůžu, jako, ale... Jako... Možnosti jsou omezené. No, má tu šedé. A já cinknu tohle HMTV, no tak to je známka toho, že už se na to mám nesvý. Krajcvajc, asi tak bych to viděl. Ke spotíky, kluci, ještě. A co to, kam to letí? Kam to letí? Asi si dám ledík na to dělo, aby to bylo pořádně schlazené. No, aspoň, že to lhmlo, to byl smysl, můj. Tak asi nic. Kluci, co vy tady vyvádíte? Jo, oni to naši kepují, no tak to... Už to vidím. Ne! Já vystřelil do mrtvoly. Jako kdyby to kepovali 3 na 1, ale oni to kepují takhle hloupě a... To snad měli spíš zdrhnout. Oni se asi všichni vrátili. A nebo taky ne. O, Karna. Ko, ještě žije naše možnost. Něco s tím udělat. Musíš jet pryč s tím Evanem, já nemám nabito. Já jsem netrefil, jsem Jouda. Tam... Co? Jak? Co? Jak to, že jsem netrefil toho UDS-e? Kristovanoho. A neprobiju BZ-ko, dobře, dobře. Rozumím. To je super. Tak Evánek nám přežil, to je super. A nějakým zázrakem přežili ještě ti borci. Tamhle, no. To VKBčko. On je tam asi v tom baráku, že? Jo, není, tak... Počkej, jak já ještě jednou vystřelím. A marně. Ale já ho tam vidím. Nechápu, proč tady naše projeto nedává. Evánkovi, ten nám to tady jako docela zatím potahal. Jarmíre, dobrou, dobrou. Aj, já už jsem se spotnul.
No a teď já už se stahuju. Plnou parou vzad, ano. Tu to je 95, ale nevím, jako co s ní budu dělat, jo. Takže já jedu do předem připravených pozic. Dominiku, no to není nic moc, to máš pravdu, to nabíjení. Stejný fan, by the way, nedávno jsem na publiku viděl nějaký nový devítkový rádoby střevo velký jak manta, vzhledem k to připomíná šestkový IKVčku, jako kdyby se smrsklo, plusíč, nevíš o tom něco. No, bude no. Tak, dál bych to nekomentoval. Já jsem se spotnul, dobře, dobře, dobře. Teď mě musíš dát s tou artskou do hnojíku. Tak kluci. Hezky, hezky Evánek. Tak track. Hezky. A zdar. Artina do mě, ale dala mi za málo, překvapí mi. Jako Evánek, super práce, super, to je prostě klobouk dolů. No, ale teď musíme tvořit něco my tady. Tak asi jedem, už bychom jako mohli pokročit a to vidím, že to vezmu asi přes město, nebo přijde mi to asi jako nejlepší řešení. Ale možná se pletu. A jo, už zdravíčko. Jo, stejný fane, to je prodělečný, to markování, to je velká sranda. Samozřejmě jak u čeho, ale vesměs je to tak. Tak já vám to tady objíždím. No, budeme se muset připravit i na to, kdyby náhodou Senlak nám chcípnul. My jsme měli Senlaka? Vůbec nevím, jestli je to dobrý nápad, nebo jaký je to nápad, ale... Co už. Snad budu mít support od ostatních. Vůbec nikde nikdo, dobře. OK. Jsme se překvapili tak navzájem, ale dobré. Ale. Škodivěnka. Tak kde jsou naši? No. Zkusíme to tudy, oběd. Aha, tady seš. Good, ty mi dáš jednu? Dáš, OK. Artina je hotová. A ještě někde Charfuturo. Tak, a tady mám nějaké spotíky z toho garda, nevadí. Tak, pohodě. Assist mám. A Charfuturek. Přijel. Tak dáme mu jednu. Ale Evánek už si ho možná vychutná. Otočím to, otočím, otočím. Proč on zdrhá, abych ho já nemohl trefit, zatímco ostatní mohou? To je nespravedlivé.
No, upřímně, na to, jak to vypadalo s námi ultrabídně, tak klobouk dolů před všemi, kteří jsme tady zbyli, a hlavně před tím Evánkem, protože tohle by měla být prohra. Martin, nesem si vyjezdil 9 T50 na full a to je tedy paráda, škoda. Je s tím tankem opravdu radost hrát, ale ta osmička to byl tedy oprus. Jo, jo, to tedy byl. Rudo, určitě bys ho využil. Nevěřím. Tak, nějak jsme to tady uplácali. Evánek super, má skoro 5000 spot, takže jemu fakt patří díky. Tento tady zahrál skvěle. Ten Sharfooter byl otravný. Také to není žádný ňouma. Tak, lidičky, máme za sebou 2 hodinky streamu, takže já myslím, že je nejvyšší čas to pro dnešek rozpustit. Děkuji všem, kdo jste dorazili na dnešní stream. A já chci říci, že tenhle ten stroj příště si dáme v topu logicky, typ 68, a věřím, že to bude lepší. Jako neřekl bych, že na to, že ten stroj je totálně ve stoku, kromě tedy teďka věže lepší, tak ho nepovažuji za úplně marný ve smyslu, jako že dá se s ním asi expit. To, jestli pak ho budu hodnotit v topové sestavě jako kvalitní, no, musel by hodně toho předvést, asi tak bych to řekl. Zatím ta linie je opravdu taková jako spíš ne než ano. A no, nevím, co by se muselo stát, aby se to změnilo. Ta 9 v topu a pak 10 by museli nějak jako to úplně přehodit na druhou stranu. Ale zatím tak nějak marně hledám, proč bych tu linii měl třeba doporučit, nebo proč bych si měl zpětně říci, jo, je dobře, že jsem to rozjel. Zatím se nic takového nekoná. Každopádně počkejte na příští týden, tam dám nějaké rezime k tomu tanku. Děkuju všem, kdo jste dorazili na stream, bylo to super a užívejte samozřejmě víkendu, ať už s rodinou nebo bez rodiny, to je jedno, jak zkrátka chcete. A odpočívejte, zítra bude záznam streamu a samozřejmě nějaká pak další nová produkce a možná, že ještě tento týden, ale spíš možná až ten příští, mám pro vás nějakou novinku. Tak si počkejte. Tak to je všechno. Díky, mějte se parádně, hezký večer.